Dobrá myšlenka se stala skutečností a ne cyklostezka mezi Chebem a Valcasenem byla dokončena. Respektive dnes byla oficiálně otevřena. Ještě některé dokončovací práce samozřejmě proběhnou. Nicméně to nejdůležitější tady je. Tak jde o něco více než 1 kilometr, vlastně to poslední chybějící část cyklostezky mezi Chebem a Valcasenem, takže jsme navázali vlastně přeshraniční spojení mezi těmito dvěma městy. Z hlediska ceny jsou to vlastně dvě stavby, jednak samotná cyklostezka a její těleso, ale s tím bohužel ta spojená i přehoška silnice v lokalitě Ukočího. Takže jenom za tenhle ten úsek se díky té přehošce, která stála více než polovinu těch nákladů, dostáváme až k částce někam ke 30 milionům korun. Cyklostezka byla dlouhodobým záměrem a dokončení přišlo až po spíše desítkách let. Tak ona byla spojená i vlastně s přeshraniční krajinou výstavou vlastně v roce 2006 mezi vlastně Chebem a Markervic. Nicméně stavěla se prakticky 20 let po jednotlivých úsecích. Nyní teda už se rozkládá vlastně z celkové délce 7 kilometrů a vede vlastně tady z hájů z okrajové části Chebu až vlastně do německého Egerteichu, až vlastně za hranice. U slavnostního otevření této spojnice mezi Chebem a Valcasenem pro cyklisty nemohli chybět ani zástupci druhé strany, tedy místo starosta Valcasenu. Dámy a pánové, jméno města Valcasen, starosta Pět Soma, děkuji za pozvání k otevřenému 30. úseku cyklostezky Cheb-Valcasen. Díky všem, kteří pomohli se výstavě přeci městu Cheb. Děkujeme za dobrou spolupráci v 2021. Těšíme se vámi v novém roce a přejeme mnoho úspěchů, pracovních úspěchů. Děkujeme. Přeji vám veselý Vánoce a šťastný nový rok. Zástupci vedení města ale neotevírali cyklostezku na kolech. Proč tomu tak bylo? Původně jsem uvažoval, že půjdu na kole, ale vzhledem k tomu, že pan místostarosta Hrubý je především běžec, tak se k němu přidám a ve dvou se to lépe táhne. Nová spojnice mezi Chebem a Valcasenem pro cyklisty je určitě dobrou vyhlídkou pro všechny sportovce. Možnost se projet na kolečkových bruslích nebo využít právě jako cyklostezku, tenhle úsek určitě uvítá každý. Pro MVTV David Petřík.